OK, předem sorry za trošku horší obraz. Foťák se rozhodl, že mi nahraje ani ne minutu videa maximálně, takže hol to točím na starší kameru. Když to bude hodně špatný, tak z toho udělám aspoň nějaký trošku VHS-kový style, aby to bylo zajímavější. Shoutout Birke. Každopádně teď nás asi čeká hodně creepypast. Tohle je fakt jenom takový malý předkrm, že teď se chystá jedna fakt hodně dlouhá pasta s pixelrézem, ale já jsem fakt línej to točit, kámo. Dneska tady máme Doom pravidel, což je creepypasta, která je ze zahraničí, je přeložená a bude ve druhém vydání knížky 13 děsivých těstoven, což je vlastně, když tak řeknu, sbírka creepypast tuzemských i zahraničních. Vytváří se Marek Veverka. Marek Veverka mi totiž říkal, že mám podpořit tuto knížku tím, že ji sdílím ve videu. Bude, jak říkám, druhé vydání, můžete ho podpořit na startovači, kde Marek Veverka vytvořil kampaň knížky od Marka Veverky. Jak už jsem říkal, můžete tam přispět, samozřejmě za to jsou určitý odměny, takže pokud takhle přispějete hned na startovači, tak můžete mít tuto úžasnou knížku od Marka Veverky. Já teda bohužel v druhém vydání nebudu mít žádnou stať, protože jsem to nestihl, ale může za to Marek Veverka. Teď se pustíme do creepypasty, kterou mi přeložil Marek Veverka. Žiju v domě pravidel. Asi bych to měl vysvětlit. Přestěhoval jsem se před 3 měsíci. Byt číslo 27. Předchozí majitel neplatil nájem, a tak musel jednoduše pryč. Nikdy jsem se s ním nesetkal a jeho jméno znám jen díky jemu adresované poště, která sem ještě občas přijde. Mohl bych si tu vymýšlet historky o tom, jak jednoho dne záhadně zmizel. Nebo o tom, jak jsem té podivně chladné noci jasně slyšel jeho křik. Jenže tohle to není jen tak něco, co bych psal pro zábavu. Když jsem toto místo objevil, jásal jsem. Nacházelo se jenom kousek od mého nového zaměstnání a za ty peníze se dalo mluvit skoro o luxusu. Složitou se však ukázala již samotná koupě. Chyběly různé záznamy a plány domu. To, co se mělo stihnout asi za měsíc, trvalo nakonec 4x déle. Za tu dobu jsem byt navštívil několikrát a pokaždé jsem byl ohromen všemi těmi okny a skříněmi, které jsem si z minula ani nepamatoval. Pokoje vždy vypadaly trochu větší a prosvětlenější. A vůbec tak jako přívětivěji. Dokonce i realitní makléř, který tam se mnou chodil, se zdál pokaždé trochu rozhozený. Rozhozený z toho, že dokumenty ohledně apartmánu nikdy nesedí. Všichni lidé v tomto domě spolu nemluvili. Každý den přicházeli v tu samou dobu a poté už nevystrčili nos. V noci mi připadaly až podivně tiší. Podle jejich zvyků byste si mohli řídit hodinky. Když jsem se přistěhoval, pozval jsem je všechny na malou uvítací oslavu. Ale nepřišel ani jeden. Pravidla domu se začala projevovat velmi brzy. První znělo: spát pouze v ložnici. Jen jednou jsem jedinkrát usnul v obýváku na gauči. Ráno jsem se potom probudil s rukou zaklíněnou mezi pohovkou a zdí. Zdí, která se ještě večer nacházela asi 0,5 metru daleko. Celou dobu jsem se nemohl zbavit dojmu, že jsem někde, kde bych být neměl. Vše vyprchalo až ve chvíli, kdy jsem se jako ustrašené dítě schoval pod peřinu ve svojí ložnici. Vlastně jsem tam usnul ještě jednou. Znovu mě probudil pocit, že jsem na nesprávném místě. Věděl jsem, že se okamžitě musím přesunout do ložnice. Svetr, který jsem nechal na radiátoru na druhé straně místnosti, byl totiž utažený kolem mého krku. Jenže já těch pravidel postupem času vypozoroval mnohem víc. Nespočet. To, že se nádobí musí umývat hned poté, co dojím, mi osvětlil ten spínací špendlík, na jen jsem si sednul, když jsem to jednou neudělal. Prout vařící vody mi zase napověděl, že bych neměl ve sprše zůstávat déle, než je to nutné. Dále mi jiné nenadálé nehody dosti názorně vysvětlili, že musím tento byt udržovat v čistotě a uklizený. Taktéž, že nesmím plýtvat elektřinou,
a že ať už uslyším v noci cokoliv, nesmím to ani nic kontrolovat. Další pravidlo zní, žádné návštěvy. Naposledy u mě byl kamarád, který se vlastně pozval tak trochu sám. Celou dobu jsem se o něj bál a nejspíš jsem ho svým podivným chováním celkem vyváděl z míry. Nic se ale nestalo. To mě uklidnilo. Zůstali jsme z hůru dlouho do noci, s hlasitou hudbou hrající bytem a vůbec tak jako dělali všechno, co jsem si tak dlouho odpíral. Cítil jsem se jako vítěz, protože dům zůstal po celou tu dobu naprosto klidný. Téměř okamžitě poté, co můj host odešel, mi hlavou projela ostrá bolest, následovaná o nic příjemnější nevolností. Unikal plyn. Ven jsem se dostal jen tak. No, mohl bych vám tu ještě dát spoustu dalších příkladů, ale nevím, kde začít. Musíte prohlédnout skrz můj skepticismus a pochopit, že tohle nejsou jenom nějaké náhody nebo hloupé vtípky. Nejsem pronásledovaný, jsem ovládaný. Ta pravidla jsou jenom zlomkem něčeho většího, střípkem něčeho, jehož jsem součástí. Zbytek se děje beze mě. A nejen to, děje se to i kolem mě. Zdi se hýbou, dveře jdou jeden den otevřít a další už ne. Každé ráno ve své ložnici napočítám o jedno okno víc než včera. A jindy tam zase pro změnu je jenom jedno. Nahoře u schodiště je skříň, jejíž velikost se ustavičně mění. Jednou jsem do ní vstoupil, abych zjistil, jak velká nyní je, když v tom se ze mnou její dveře zabouchly a já zůstal v absolutní tmě. Snažil jsem se je nahmatat, nebo alespoň jakoukoliv ze stěn. Viděl jsem, že tam někde jsou. Moje prsty se však dotýkaly jenom vzduchu. Nevím, jak dlouho jsem v té černi tápal. Nicméně si pamatuju dobře tu úlevu, když jsem konečně našel východ. Už jste se někdy probudili a u nohou své postele našli postavenou židli? Tu z jídelny? Z jídelny, která je ve spodní části vašeho bytu a kterou od vaší ložnice dělí schodiště. Už jste někdy vešli do místnosti a našli v ní spíš, kterou jste tam nikdy předtím neviděli? Napočítali jste někdy při cestě z druhého patra víc schodů, než při cestě nahoru? Vešli jste někdy do pokoje, něco tam hledali a když jste z ní po chvíli registrovaně odcházeli, zjistili jste, že uběhly skoro 2 hodiny? Já tohle všechno prožil. Potřebuju to nějak zaznamenat. Musím dokázat, že se tohle opravdu děje. Nejsem blázen, jenom žiju ve vlastní noční můře. Je to asi 5 minut od chvíle, kdy jsem se rozhodl tohle všechno sepsat. Mám hlad. Doufám, že ve svém sendviči najdu nějaký připínáček, jako minulý týden, když jsem zapomněl vysát. Už se stmívá. Došlo mi, že jsem se stal součástí té samé rutiny, v jaké žijí i moji sousedé. Musím vypnout hudbu. Už žádné hlasité zvuky posetnění. Tohle pravidlo nesnáším ze všech nejvíc. Žárovky rozsvícené v místnostech, kde nikdo není, rádi praskají. Proto mě teď osvětluje jenom monitor počítače, televize a malá lampička na stole. Za chvíli si půjdu lehnout. Dveře do ložnice se za mnou zabouchnou, zamknou a já se ráno probudím v pokoji s nepředvídatelným počtem oken, která se vyskytnou kdekoliv se jim zalíbí. A také dveřmi, které mohou, ale taky nemusí vést do šatníku, nejisté velikosti. Moje televize má 100 kanálů. V současnosti snad funguje jenom National Geographic. Takže se při mém psaní stal nucenou kulisou jakýsi dokument o masožravých rostlinách. Ovládání samozřejmě nefunguje. Nakonec to vyřešilo vytažení zástrčky ze zásuvky. Musím přiznat, že jsem se děsil možnosti, že by televize zůstala běžet i poté. Mohl bych se pokusit rebelovat a postavit se těmto pravidlům. Mohl bych založit požár a celou tuhle budovu spálit na prach. Pravdou ale je, že chci jenom svůj klid. Víte, mám takový divný pocit. Pocit, že to, co se dělo doteď, byl jenom trénink. Demonstrace toho, co smím a nesmím.
a že by teď za případné porušení pravidel mohl přijít skutečný postih. Mnohonásobně horší než cokoliv z toho, co už jsem zažil. Možná zatím šlo jenom o ukázku síly, vysvětlení pravidel a mírné tresty za jejich porušování. Jako když psa praštíte přes čumák, když neposlouchá. A výsledek? Možnost sebemenšího prohřešku mě úplně děsí. Což nás přivádí až sem. Už nemůžu dál. K sepsání téhle žádosti o pomoc mě přiměly poslední kousky vzdoru, co ve mně ještě zbyly. Překvapuje mě, že jsem se dostal až takhle daleko. Napsal jsem už stovky slov, ale zatím žádné přerušení. Žádný výpadek proudu. Nic, co by moji snahu překazilo. Pravdou ale je, že se bojím. Bojím se myslet na to, co mě dneska v noci poškrábalo na tváři, zatímco jsem já spal. Bojím se myslet na to, kdo strčil nůžky do mých pantoflí. Na to, kdo hýbe stěnami a nábytkem. Nejvíce ale děsím toho, že kvůli tomu, co tu teď píšu, se probudím v malé místnosti bez oken a dveří. V místnosti, co se zmenší pokaždé, když mrknu.